Jirko. No. Tak si nejdřív zkus loukat, je to moc lepší na louce než na trajlovce. Já tam nepojedu ani, na tomhle som. Že? Tam na tomhle som ani nepojedu. Aha. No na tý dretě to pak dvoho. Thank you.
paráda. Ale to je dobrá, to je No, na hrbolu. Ale, pady se tam, ale to je to, co se má, čukat.